Během života potkáte různé osobnosti. Za mnohými z nich stojí zajímavé životní příběhy. A ty nás v Progressus Invest Holding inspirují a motivují. V našich podcastech se s vámi podělíme o tyto příběhy, které nás všechny posouvají dál. Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u dalšího podcastu naší investiční skupiny Progressus Invest Holding a rád bych u nás přivítal jako hosta Patrika Hezuckého, kterého všichni samozřejmě znáte. Já ho hltám snad 20 let, ne teda každý ráno, to takhle brzo nestávám, ale snažím se. A jsem šťastný, že přijmul k nám pozvání. Samozřejmě jsem nervózní z toho. Já děkuju za pozvání, děkuju za přivítání. Že tady Patrika mám, protože tohle je obrovská výzva s Patrikem mluvit. A co vlastně je naše téma? V podstatě nic. Máme to naprosto uvolněný a já jsem jenom chtěl divákům přenést, co já jsem zažil, protože jsem s Patrikem nedávno byl na večeři. A jak jsem ho znal z médií. Vynikající večeře mimochodem. Z médií a z rádia, tak vlastně jsem najednou poznal druhý a další rozměr Patrika, který mě naprosto okouzlil přirozeností, vřelostí a tím, jaký je. Takže jsem chtěl všem divákům přinést Patrika nejenom z Evropy, ale jinak. To bude drahý. Tolik chvály. Ne, tak dobře, já se přiznám, že vlastně já jsem taky úplně v šoku. Já jsem viděl tvůj rozhovor, který si vedl se svým vlastně partnerem v podnikání Lukášem. A musím říct, že vlastně vaše politika je něco naprosto mimořádného a neuvěřitelného. A že takových firm, jako je ta vaše, ve smyslu té kultury toho, jak to děláte, si myslím, že je hrozně málo. A je to jedna z věcí, proč jsem třeba jako přijal to pozvání, protože si myslím, že to chci nějakým způsobem podpořit. Nebo líbí se mi ta energie, líbí se mi ta atmosféra, líbí se mi ta možnost prostě být jakoby i třeba malou součástí jenom tím, že ti tady odpovím na otázky, které tě budou zajímat. Takže ještě jednou jsem rád, že jsem tady. Což děkuju a pochopil jsi to správně, protože podcasty samozřejmě slouží i k tomu, že se rádi ptáme a snažíme se z těch odpovědí taky nějak nachytřit. Tak se ptáme na spoustu věcí, jako je začátek, motivace a baví nás samozřejmě zestupy a pády. Tak možná začnu tím stejným. Tvůj začátek je v Evropě 2 nebo ne? Protože já to takhle asi vnímám. No tak samozřejmě začátek, ano, vlastně začátek něčeho, co mělo nějakou kontinuitu a co pořád pokračuje, bylo opravdu na Evropě 2. Mm-hmm. Já jsem do svých 27, což je poměrně jako pozdní čas pro chlapa, že tak si dokážu představit, že by muž spíš měl být jako od začátku víc agilnější nebo už jakoby měl by mít větší představu o tom, co by chtěl dělat a nějak budovat kariéru nebo cokoliv dřív. Já jsem se hodně v úzovkách plácal, měl jsem teda spoustu jako zajímavých věcí, co jsem dělal předtím, že jsem dělal pro filmové produkce s francouzštinou, to znamená, když tady točila jakákoliv věc, kde byla potřeba francouzština, tak jsem u toho byl a bylo to hrozně fajn, setká se člověk se spoustou prostě legend a hvězd, ať už z Francie nebo i odjinud. Ale neměl jsem vlastně dlouho, a do dneška možná můžu říct, nemám vlastně žádný jakoby jasný cíl nebo jasnou věc, kterou jsem chtěl dělat. A nejblíž tomu byla opravdu ta práce, kterou jsem začal dělat na Evropě. A právě tím pracovním prostředím, tím, že kolem mě byli prostě mladí lidi, kteří prostě byli stejně v něčem ulítlí nebo prostě hodně podobný tomu, jaký je můj naturel, tak proto vlastně to nějakým způsobem funguje až doteď, že se nám podařilo tu energii, která tam byla společná, přenést do toho vysílání a tím. To znáš podle mě taky dobře, když tě baví práce, kterou děláš, když je to prostě hlavní motiv, proč to děláš, že to je zábavný pro tebe, tak je velká pravděpodobnost, že ji děláš dobře, že ji děláš možná, nebo že tomu věnuješ víc času než ostatní a proto třeba je relativní úspěch. Jo? Nebo já považuji za úspěch to, že tu práci můžu dělat až do teď. Je to prostě naprosto neuvěřitelný. No to je hlavně neskutečný, kolika set tisícům a možná milionům lidem opravdu ráno dáváte energii jet do práce a vlastně stát a někam se posunout a prostě vidím, jak je motivujete, jak je posouváte. Kde bereš ty sám energii na to fakt stávat to každý ráno takhle brutálně brzo? Tak brutálně brzo. Stávám v 5.15, protože jsem se přestěhoval přednedávnem z Prahy za jakoby kousek za Prahu a mám to do práce 20 minut, 25 minut, takže mně to zase tak strašně brzo nepřipadá. Připadalo mi to brzo v době, kdy jsme chodívali ještě pařit. Jo? Což dneska už není pravda. Já už jsem v 11 v posteli, takže vlastně se vstává relativně v pohodě a já si samozřejmě uvědomuji, že mám obrovský štěstí prostě pracovat 3 hodiny denně. Je úžasný.
jenom. Je to prostě nádherný. A navíc je to práce, která mě opravdu baví. Takže to je, je to velká výhra. Je to velká výhra určitě. To je jasný. Na druhou stranu to působí takhle navenek, že to jsou 3 hodiny, ale samozřejmě já vím, že máš tak extrémní jako rozhled s Leošem, že samozřejmě musíš trávit, nebo z mýho pohledu, hodiny a hodiny denně jako načítáním všeho, protože vy fakt máte záběr od umění, po sport, po i sport, jako bylo MMA, který nebyl tak dřív vidět, po kulturu, po všechno reagujete, máte vtipy, máte nakoukaný filmy, to jen jsou strašní hodiny, jako přípravy. Já bych to možná dal na vrub tomu, že člověk jakoby stárne, takže logicky, jak nabíráš ty léta, tak samozřejmě se k tobě dostane spousta informací, které když si aspoň trošku nějak zpracuješ a pamatuješ, tak potom to můžeš použít, jakože máš vlastně takový zavazadlo, který otevřeš a teď tam prostě dáváš ty informace. A my jsme, jak jsme každý trošku jiný, nebo hodně jiný, tak třeba jak jsi zmínil sport, tak to je doména prostě Leoše. Jo? Jako ne, že by mě sport nebavil, ale nejsem zas tak prostě velký fanoušek, že jsou domény, kde prostě on se cítí naprosto, naprosto dokonale a já ho doplňuju nebo nějak prostě jenom jako asistuju a pak obráceně, no, jsou domény, které třeba jsou víc jako moje. Tak to má být, to pronutí, ale opravdu musím říct, že je neskutečný, co stíháte, jo? Že fakt se v noci udaraje nějaký turnaj, vy o něm se dáno mluvíte, ale jako v detailu, jo, to je za mě jako tak úžasný, že to nedokážu pochopit a zároveň opravdu je silný, jakou dobu to děláte. Že vlastně ta motivace tam pořád je v jednom týmu v relativně asi malým prostoru a samozřejmě ve věci, která je na stres náročná, kde se můžete přeříkávat, jak ventiluješ, nebo jak se dobíjíš, nebo tady ty zásadní věci, co fungují. To je dobrá otázka, protože ono vlastně by se mohlo zdát, že se hodně opakujeme v tom ránu a je to pravda, že vlastně ty témata se hodně opakují, ale tak to je normální běh života, že jo, není každý den prostě něco super novýho, to bys byl velmi šťastný člověk, kdybys měl každý den něco absolutně prostě novýho, měnícího kompletně tvůj život, ale je pravda, že my si ty témata hodně vybíráme podle sebe, nemáme vlastně opravdu nikoho, kdo by nám nějak zásadně ovlivňoval ty témata, o kterých se máme bavit a my se ventilujeme i tím způsobem, že když nás něco pálí, jakýkoliv problém, tak se ho v rámci prostě, že to nějak upravíš, neřekneš to úplně třeba jako natvrdo, nebo tak, aby si někoho neurazil, ale že to ventilujeme i prostě do toho éteru. Bavíme se o věcech, které prostě trápí lidi a snažíme se prostě to říkat způsobem, aby to bylo zábavný. No a kromě rádia samozřejmě pro mě perfektní ventil, když máme pár týdnů volna přes vlastně školní rok a ten se zakončí 2měsíčníma prázdninama. Jo. To je úplně fantastický. My s Leošem prakticky vůbec nekomunikujeme. Ne, protože bychom na sebe byli naštvaní nebo že bychom nechtěli, ale my záměrně prostě se jako úplně od sebe odstřihneme, aby jsme po těch 2 měsících s tou novou energií mohli přijít a mohli fungovat zase do prosince, kdy opět prostě nás čeká takový malý break, 2 až 3 týdenní a pak zase prostě jako nabereme. Takže snažím se být v přírodě, snažím se jezdit hodně k moři. Bavili jsme se o tom spolu, že máme rádi prostě moře, Itálii, já Chorvatsko a tam se snažím být prostě co nejvíc to jde. V zimě jezdíme do Thajska, pokud to jde. Teďka byl covid, tak to bylo trošku komplikovaný. Takže a samozřejmě se věnuju rodině teďko. To jsou takový moje jako upouštěcí ventily. To znamená, když se vlastně poslechnu a zjednoduším, tak ty prázdniny vlastně pro vás jsou jako děti ve škole, se těšíte pak na sebe s Leošem jako na kamarády a vlastně si říkáte v tom éteru vlastně ty zážitky z toho léta, takže i to jsou vlastně další obsah toho vysílání. Je to velmi přesný, já vlastně se pořád cítím, jako kdybych měl nějaký takový ten školní režim a mě to naprosto vyhovuje, je to úžasný. Kdysi dávno to bylo tak, že vlastně původně nám ani nechtěli dát volno, jako naši zaměstnavatelé hodně let zpátky, že prostě chtěli, aby jsme zůstali a pak pochopili, že vlastně to ráno je specifický v tom, že to poslouchají hlavně aktivní lidi, kteří prostě vstávají brzo a opravdu v létě všichni odjíždějí, když třeba ne na 2 měsíce pryč, takže nás poslouchá relativně menší počet lidí, takže by to byla úplně zbytečná práce. Tak řekli, dobře, tak si vemte prázdniny, ale my vám nedáme ani korunu. Tam je to smutný, no. Ale nemám slov, musím to teďka vydechat. Ne, no máme to prostě gratis, ale nám to vůbec nevadí, protože prostě odpočinout si člověk musí a chce. Rozumím tomu, musím to vstřebat, ale ono to je i logický, že přece byste nemohli v kuse jako natáčet. Víš, co mě třeba zajímá, když seš nemocný, máš antibiotika, jak se jako dokopeš do toho rádia?
Taky dobrá otázka. Já si dlouho nepamatuju, že bych, kromě covidu, kdy teda mě jako fakt jednou třeba potvrdili, že jsem měl, tak jsem musel zůstat doma, že by jsme byli nějak jako nemocní a jako takzvaně stonali a byli na loži doma. To si vůbec nepamatuju. Já mám pocit, že tam fakt jsme permanentně a že nemoc určitě není ten důvod, kdyby jsme jako chyběli ráno ve vysílání. Nebo teď si fakt nespomínám. No, takhle to vnímám taky. Jako nenapadl mě den, kdybyste tam nebyli. Tak říkám si vlastně, jak to dáváte dohromady. Jo? Tohle fakt jako den. A ještě mi třeba řekni, doběhla tě někdy jako ta rutina toho, nebo ta tíha toho, že vlastně si říkáš, chodím pořád do stejného místa, tak musel se nějak znovu motivovat? Určitě jsou dny, kdy se ti třeba nechce, nebo nemáš inspiraci, nebo prostě zase kolegové jsou v nějakém stavu, který není úplně jako ideální. Takže já bych to spíš viděl jako jednotlivý nějaký prostě výpadky. Klasický průběh, čím díl vysíláme, tak tím je to třeba i složitější. Člověk je unavenější z toho vysílání. Víc máš pocit, že bys jako měl vypadnout odtamtud. Ale jak říkám, prostě 3 hodiny denně není tak dlouhá doba, ono to uteče relativně rychleji. A zase, čím jsi starší, tak ten čas opravdu jako běží rychleji. Že nemáš ten pocit jako kdysi, že ještě hodinu a ještě prostě. Jo, to běží to rychle. A právě, že já využívám všechny ostatní chvíle k tomu, abych úplně jako vypnul to rádio, věnoval se jiným věcem, který mě baví, nebo prostě jiný práci, tak pomáhá tomu, že se to neděje moc často. Že by člověk byl jako nějak, bych to řekl, vyhořelej nebo něco v tom smyslu. A posloucháš volným čase rádio? Taková blbá otázka napadla mě. Ne, to je dobrá otázka, já se snažím, nebo ne snažím, neposlouchám. Protože to ráno je tak intenzivní, že vlastně pak na to nemáš chuť. Jako kdyby je to podobné, jako kdyby prostě pekař si prostě tamhle upeče 100 000 housek ráno, tak těžko ještě přes den prostě bude jako si vybírat, kterou si dá k jídlu. Jo? Nebo aspoň to tak vidím já naivně. Možná. A co tě baví? Říkáš, že máš koníčky a něco v rámci čtení a tak, protože si myslím, že málo lidí jako tě zná, nebo respektive, co chci říct. Jo? Než jsem tě poznal, jsem tě vnímal jako toho fakt prčevního. Vtipy, pořád se prostě směju a tak. A strašně mile mě překvapilo ten tvůj obrovská jako hloubka toho, co tě zajímá, jak se v těch tématech začne, jak jim rozumíš. Jo. Takže fakt to pro mě bylo úžasné, protože říkám, hele, vtipky super, ale teď najednou tam fakt byla jako šířka těch tvých zkušeností a vědomostí. Já si myslím, že zatím vším je jenom jedna věc, že člověk vlastně pořád jakoby pochybuje o tom, jestli jde tou správnou cestou. A je to úplně jedno, jestli se ti daří nebo ne. To není podstatný. Podstatný je, jestli vlastně je to opravdu to, proč tady na tom světě jsem. Že vlastně člověk, když to bude znít hrozně, ale hledání smyslu života je to, co mě poznamenává v tom dobrém slova smyslu. A je to vlastně taková cesta, kdy si říkáte, no tak vyzkoušíte spoustu věcí a teď něco vám vyhovuje víc, něco méně, ale pořád cítíte takovou jakoby nějakou nezodpovězenou otázku. Říkáte si, jaký to má teda smysl? Tak můžete zbohatnout, je to výborný, staráte se o rodinu, prostě všechno funguje, ale ve finále je konec, vycházíte a říkáte si, tak k čemu to všechno je? Takže vlastně díky tomuhle člověk hodně čte, zajímá se o věci a prostě víceméně to takový nenucený nebo možná nevědomý hledání toho, co je smysl života. Co tě baví aktuálně na knížku nebo co teďka tě čeká třeba na čtení? Já se přiznám, že jsem hodně čtenář jako na internetu, že vlastně jako fyzicky si koupit knihu, to je spíš doména mojí manželky, to já nedělám, ale hodně se zajímám o politiku, hodně mě baví různý prostě moderní psychologové, filozofové a teď ti nenapadá žádný jakoby titul, který bych jako zmínil. Jo? A jinak mám rád humoristické knížky samozřejmě. Mimochodem, teďka ti úplně odběhnu. Byl jsem se společníkem v pondělí na coachingu a docela tam bylo zajímavé. Ten coach nám popisoval, jak se asi nechal koučovat jako ve světě a v tom týmu nebo v tom kruhu měl člověka, který se stará o etické otázky u britské královské rodiny. A říkal nám jako příklad, který vlastně on mu pokládal. Jo. Jenom když to zmíním, byl jsem z toho úplně hotovej. Říkal nám, že máš vlastně etický dilema. Jo. První příklad je, že jedeš ve vlaku a před tebou na těch kolejích je 5 dělníků. Opravují koleje, mají sluchátka. Ty zároveň se ti rozbily brzdy a klakson, to znamená, víš, že je srazíš. Nemáš jako co s tím udělat. Jo. A jenom si na poslední chvíli všimneš,
odbočky na druhou kolej, kde vlastně je ten stejný dělník, ale jenom jeden. A ty prostě si vybíráš jenom mezi dvěma variantama. Za A srazím 5 dělníků, za B srazím jakoby jednoho. Jo? Uh-huh. Nebudu tě trápit odpovědí. Já jsem řekl, že teda bych musel odbočit a zabít toho jednoho a ušetřit těch 5. Jo? On říká, super. A to má druhou část. Máš doktora, který má v ordinaci 5 lidí. A každý musel hává jeden orgán. Srdce, plíce, všech 5. Do týdne umře. A v čekárně máš jednoho zdravého člověka a přesně víš, že má tolik orgánů, aby těch 5 zachránil. A řešíš dilema, jestli je teda necháš umřít těch 5, nebo toho jednoho jakoby rozmontuješ, zní to hrozně na orgány a zachráníš je. Jo? A samozřejmě moje odpověď byla, no tak nemůžu někoho jako zabít. Jo? A on říká, vidíš, a to je právě ono, že vlastně robot by logicky rozhodl stejně v obou případech. Jeden vůči 5 zabiju jednoho. V druhém případě jeden vůči 5 zabiju jednoho. Uh-huh. Ale když je člověk vlastně má vlastně vevnitř v hlavě tak zvláštní hlavu nastavenou, že začne přemýšlet nad tím, co je humánní a že vlastně jedno je záchrana 5 a není vražda jednoho a druhý vlastně je vražda jednoho. Jo, tak mi říkal, a tohle jsou ty dilemata a vlastně nemá to správné řešení, má to jenom to, co si dokážeš ty v sobě jako odůvodnit a dále jakoby vysvětlit. A vlastně apeloval na to, že by svět neměl být právě ovládaný jakoby robotickou inteligencí, která tohle dokáže vyhodnotit. Jo. A fakt, když se na tím zamyslíš, tak je to jako opravdu těžké. Ale to morální dilema, já o tom uvažuji ještě i tak, že jsou prostě někdy situace, které se ti stanou, které prostě opravdu jako si sám nevyvolal a nemůžeš je ovlivnit. Takže já bych se rozhodl tady v těch dvou případech stejně. Jo, úplně mi to napadlo, evidentně, že to stejná věc, ale ať už je to dobrý nebo špatný rozhodnutí, není podstatný, protože ty si tu situaci nevyvolal. Ty si prostě jenom reagoval, jak nejlíp si mohl. A to je strašně důležitý, aby... Nebo myslím si pro mě, že jsem si uvědomil, že prostě některé věci nedokážu úplně 100% ovlivnit. Některé věci nedokážu dát úplně 100% dobře. Důležité je vědět, že jsi měl v sobě ten záměr to udělat nejlíp, jak můžeš. To si myslím, že je hrozně podstatný. Patriku, moje otázka je, já tě pořád vidím strašně usměvavýho, hrozně pozitivního, každá schůzka s tebou mě strašně nabije a vnímám tě takhle. Čím to je, že jsi takhle vlastně vyrovnaný a spokojený navenek? Co to způsobovalo? Myslím si, že za to může moje žena. No, to je hezký. Za každým spokojeným chlapem je prostě nějaká žena, která ovlivňuje naše životy samozřejmě tak, že o všem rozhoduje, o všem důležitým. A určitě to, že mám vlastně čerstvě rodinu. Vlastně mám skoro 3letýho syna. Takže to je si myslím jako velká a příjemná změna. Konkrétně v mém věku je to úplně super. Každopádně hodně mých kamarádů doporučuje si nenechat u týsto dětství, protože pak vlastně dojdou k tomu, že říkají, že když byl prcek malý, tak já jsem dělal biznis a neznám ho. Naplňuješ to, snažíš se mu věnovat? Tak já už jsem ve věku jakoby jeho dědečka, takže já vlastně mám tu výhodu, že mám syna. Dvojroli. Přesně tak. A zároveň vlastně já mu můžu věnovat spoustu času, protože jak říkám, od 6 do 9 je vysílání a potom jakýkoliv schůzky nebo další věci, já si většinou upravím tak, aby opravdu na rodinu bylo jako maximum času, co si zaslouží a co potřebuje. Takže se snažím maximálně se věnovat prostě, samozřejmě jako nebudu lhát, moc mě nebaví si furt hrát prostě s nějakýma autíčkama a tříčka s nima vozeť, což baví teďka momentálně Olivera. Ale jako když prostě potřebuje, aby jsme si, já nevím, tamhle házeli nebo kopali míčem, nebo prostě potřebuje mě k tomu, aby jsme si nějak hráli, tak udělám všechno pro to, aby byl spokojený. No. To znamená, že když se zjednoduším heslem, tak je to vlastně rozložit správně práci, rodinu a asi i svůj čas, aby ta vyrovnanost byla. Je fakt, že já jsem už jako méně náročnej na takový jakoby vyložený jakoby můj čas. Ne, že bych ho nepotřeboval, to ne, ale myslím si, že se snažím, víc mě naplňuje, nebo naplňuje mě hodně, když můžu věnovat ten čas svůj právě rodině. A takový ten vyložený můj čas, jo, uznávám, že je to fajn, když někdy člověk může vyrazit s kamarádama do hospody nebo na nějakou akci, nebo se prostě věnovat vyloženě jako svým věcem. To je fajn. A víš, co mě pořád ještě zajímá? Ty jsi se narodil takhle pozitivní, nebo jsi tomu dospěl časem, nebo jsi našel nějaký heslo, učení, způsob fungování, který ti jako v tomhle pomáhá? Já si myslím, že hodně dostáváme do vínku od přírody to, jaký jsme. A určitě ten svět kolem nás mění, ale já měl jako velmi jako šťastný dětství.
Tak a to si myslím, že je podstatný, že vlastně, když máte máš šťastný dětství, když jsi jako milovaný, cítíš to tak aspoň, když to třeba nemusí být pravda, ale když máš ten pocit, že jsi milovaný, tak to má neuvěřitelně pozitivní vliv na vlastně tvůj budoucí život potom, že a co ti stane cokoliv a každý má prostě svoje sračky s prominutím, někdy se má líp, někdy hůř, každý zažije spoustu tragických událostí určitě, protože lidi kolem nás umírá, nebo jsou nemocní, nevím, cokoliv, ale prostě rychle se z toho člověk oklepe, nebo nepropadá nějaký totální depresi nebo nějakému velkému smutku, protože ví, že zase bude líp. Ale k tomu je potřeba mít opravdu, jako myslím si, silný základ v tom, že jste vyrůstal, nebo že si vyrůstal jako někdo, kdo je milovaný a kdo tu lásku v sobě může jako předávat dál. Což máš pravdu, jak jsem o tom hodně četl, že to dětství je opravdu klíčové. Těhotenství, narození a potom to dětství do nějakého pátého věku, to asi celkem jedno, ale ten pocit jako toho být milovaný a co slyším hodně, tak je to ten pocit, že máš ty rodiče jakoby u sebe, jo? Ten kontakt fyzický s nima, ať je to jako, že tam jsou, takže taky to vnímám jako důležitý. Možná bych ještě doplnil, člověče, teď jsem si uvědomil, že vlastně, co taky trošku může hrát roli, nebo určitě hraje roli, je to, že mám takový pocit nějaký jakoby satisfakce v tom, jak dlouho už vysíláme a že jsme opravdu jako nejposlouchanější ranní show, tak pocit takového jistého jakoby završení, takového úspěchu, že vlastně to už se nám jakoby nedá vzít. Mm-hmm. Tak to je taky věc, která si myslím, že chlapa vyloženě jako může uklidnit, jo? Že prostě jakoby tak nějak si vnitřně mentálně sedne a už vlastně jako ty věci řeší, už ne z toho hlediska, jako potřebuji nutně něco dosáhnout, chci být v něčem dobrý, což je úplně normální, každý chlap má jako potřebu se nějak něco dokázat. A vlastně teď jako člověk už se může jako víc jenom bavit, že už jako se necítíte ohrožený někým, nebo že by vaše kariéra prostě nějak nedošla nějaký metě. Takže to si myslím, že má taky velký vliv na tu pohodu a na takovou tu vnitřní jako vyrovnanost. Mně napadá k tomu paralela, to znamená, že už to není závod, ale vlastně spanilá jízda. Že vlastně už se užíváš, jedeš v tom kabrioletu, vlastně užíváš si v úzovkách kabrioletu. Je to dobrý příklad. Užíváš si jako toho sníčka, to té pohody. Není to závod, určitě. A my jsme spolu mluvili, ty jsi říkal dobře o jako řešení ega. Je to i o tom, že jsi dokázal to ego vlastně vyrovnat a korigovat ho jako dobrý motor, ale jako špatného nebo dobrýho sluhu, ale špatného pána. Je to tak? Jako oheň? Já se hodně zabývám kabalou. A ve zkratce prostě kabala rozhodně není to, co jsem si i já kdysi dávno myslel, že máš nějaký červený prostě náramek a že to je nějaká prostě, já nevím, nějaká satanistická věda. Je to prostě, je to věda o tom, jak funguje ego. Vlastně je to věda o egu. A člověk se o sobě naučí strašně moc a pak pochopí, že některé věci, když nezmění, tak povede jenom k šílený katastrofě, především jako vnitřní, že on bude nešťastný. Jo. Takže to mi hodně pomohlo v tom, že když jsem reagoval, když já byl hodně vzteklej, jsem reagoval na některé věci prostě jako přemrštěně, protože jsem něco nutně potřeboval nebo chtěl, nebo něco bylo nepohodlného, tak ta věda tě naučí trošičku to jakoby korigovat a trošičku to v sobě sklidnit a zjistit, co opravdu je a co není důležitý. Takže jako vydýchat. To znamená, naučil ses, jak pracovat s tím ohněm vnitřním? Dobrá otázka. Ano, naučil jsem se, jak pracovat s tím ohněm, protože oheň tě může spálit, anebo ti může pomoct. Záleží, jak ho použiješ. Přesně tak. A je to učení celý život? Asi jo, že předpokládám, že to není věc jako na rok nebo na měsíc, že jako stránka 53, tam to máte, asi třeba budete jako super. Já si myslím, že k tomu musí člověk dojít, jo? Že prostě to není, není to hned, že jsou takzvaný povinný leta, kdy si něco musíš odžít, udělat svoje chyby, bez toho to prostě nejde. Nebo naopak, kdybys ty chyby neudělal, tak starší uděláš mnohem větší fatální chybu. Já to třeba teďka poznávám na výchově Olivera, že prostě já jsem vystresovaný furt, aby jako hrozně rád skáče, on je teďka Spider-Man. Takže teď máme skákací období a to je takový, že on počas skočí tak, že máš pocit, že si zlomí vás. Jo. Já prostě si říkám, tak musím mu dát možnost, aby někde skočil tak, aby prostě blbě spadnul, ale ne fatálně. Takže prostě, když skáče teda jakoby na sedačce, tak si říkáš, tak já budu poblíž, jenom kdyby vyloženě nějak blbě padal, tak ho budu chytat, ale jinak ho nechám prostě, ať slítne, ať se prostě rozbije. A kdybych to podle mě neudělal, tak se může stát, může prostě nabít pocit, že vlastně není žádný nebezpečí. Podvědomě je to samé, jako když mu říkáš, nešahy na to, pálí to, jo. Já jsem viděl naši kamarádku, která má dceru a ta udělala jednu věc. Byli u nás na grilovačce, ten gril trošičku jakoby vychladl, ale byl relativně ještě horkej. A ta holčička furt chodila kolem, ona nechoď tam, pálí to. A pak vzala tu ručičku její, takhle ji přitiskla,
opakuju znovu, nebyl to rozžhavený grill, jo, prostě, tak tím my se nebavíme, že bychom si potom jako ogrilovali holčičku, to se nestalo. Ale to začala brečet, protože to bylo, jako, že to se lekneš, ale pak si viděl, jakou to mělo prostě, jak, no, okamžitě, že jo. A to přesně to samý má ten Oliver, jo, taky prostě. Ručička, teď celek, že jo, brečel, blablabla, ale od té doby, když mu něco řekne, že pálí, okamžitě ví, je tam ten respekt, je tam prostě ten odstup. Takže i tohle znamená, že prostě k tomu člověk musí přijít přes nějaké zkušenosti, dobrý, špatný, ale je to nějaká suma věcí, která způsobí, že potom si řekneš, ano, tak vlastně cítím to takhle, nebo moje cesta definitivní je tahle. Patriku, děkuji za to, že jsi přijal naše pozvání. To je celý, to je krátký, hrozně. Bylo to moc zajímavý, ale krátký to není, víš, proč budou další díly. My chceme, aby jsme mě mohli znovu pozvat. Super. Dámy a pánové, děkujeme. Patriku, děkujeme. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.